Klidně můžete zámovníka povzbudit, prosím. Který platí za nejsilnějšího muže, že jste vůbec nejsilnější? He's my best friend, he's coming. On the 12 pounds. Okay, yeah. Prosím vás, takže teď. Oh my goodness. And I didn't pay anything for it. It's just for nothing. Dá si některá z vás odpoledne čokoládu? Jo! Hast du Lust, Hungarisch zu sprechen? She looks like Pocahontas. Yeah, maybe she is Pocahontas. Yeah. Si nemyslí ani, že by měli letničky doma. Thank you, Anna. Okay, first one for the box.